Dobré odpoledne. Děkuju Mílovi za pozvání a dneska budu povídat něco o budoucnosti internetového připojení. Určitě vás bude zajímat, jestli je to LTEčko, 5G sítě, optika a jaké věci s tím souvisí a nesouvisí. Takže co se týká budoucnosti internetového připojení, tak v krátkosti bych asi řekl, že tohle čeká každý připojení. Tak, samozřejmě. No pokus o vtip, každý internetový připojení vypadne a je to, co se stane. Nicméně na každém připojení každýho zajímá v podstatě pokrytí, to znamená uživatelé mobilních služeb, kde se pohybují. Bylo by možné prosím trošku to stlumit, já jak se slyším zpátky, tak nemůžu moc mluvit. Tak, lepší pokrytí místa, kde se pohybujou, samozřejmě další věc, nižší odezvy, to já za chviličku rozeberu, vyšší rychlost připojení, samozřejmě jsou další limity jako data, že máte omezený, to znamená, nemůžete využívat tu svoji rychlost a vlastnosti to připojení v celém období, ale pouze na omezenou chvíli a pak samozřejmě cena. Tak co se týká pokrytí, uděláme si takový experiment. Představte si, že každý z vás tady je Wi-Fi. A abyste věděli, jak Wi-Fi fungují nebo obecně vysílače, tak já budu počítat do tří. A až řeknu tři, každý řekne své jméno. Normálně nahlas, tak jak sedíte, řeknete své jméno. Takže jedna, dva, tři. Tak, výborně. A zkusíme jednu věc. Zkusíme, aby jsme měli lepší pokrytí, tak zvedneme výkon, aby samozřejmě ta naše Wi-Fi měla větší dosah. Takže vás poprosím, až zase řeknu tři, řekněte z plných plic nahlas své jméno. Jedna, dva, tři. Tak, a já se zeptám, kdy jste líp slyšeli? Když byl zvednutý výkon, nebo když jste mluvili potichu? Potichu, ano. Tak to je jedna z věcí, kterou si ne každý uvědomí. Samozřejmě ten, kdo mluví nahlas a ze všech nejvíc nahlas, ten bude vždycky nejvíc slyšet, ale aby fungovalo všechno jako celek, tak je potřeba sladit celý systém a ne vždycky cesta vyššího výkonu je ta správná. Tak a další věc je třeba úroveň signálu a jeho čitelnost. Málo kdo má představu o tom, jak se signál ve vzduchu ztrácí. Dá se to představit na balonku, to je ten obrázek, který tam naznačuje, že v podstatě celý ten signál, co vychází z vysílače, je balónek. A teď si představte, že ten balónek nafouknete na úroveň místnosti. A intenzita toho signálu je tloušťka té stěny. Tak to už bude docela tenoučké. A teď si představte, že ten balónek nafouknete na úroveň náměstí. Jak tenoučký musí být? Nebo na úroveň celého města. A je to už tak strašně tanká stěna, balónek vám určitě praskne. Ten signál jenom pro představu na 200 metrů klesne miliardkrát. To je extrémní číslo. A čím větší vzdálenost, tím ten signál klesá. Už potom ne tak rapidně, ale klesá. To znamená na kilometru, kilometru a půl je 10 miliardkrát slabší. A proč mluvím o té čitelnosti a úrovni signálu? Samozřejmě vy, když na vysílači zvednete výkon 10x, tak na tom kilometru máte signál pořád 10 miliardkrát slabší, samozřejmě ale ve vyšší úrovni. Prostě ten signál se v tom vzduchu rovnoměrně rozpíná jako ten balónek. Tak to jenom pro představu, jak fungují šíření bezdrátového signálu. A teď si povíme něco o nižších odezvách. Je to častý požadavek zejména hráčů, po případě nějaké interakce, kdy každý chce mít co nejrychlejší odezvu. A já se zeptám, hraje tady někdo hry počítačový, kde potřebuje nízkou odezvu? Nikdo nehraje. Dobře, promiň, Mílo, nevšiml jsem si. A zeptám se tě, jaká odezva je pro tebe dobrá, jestli v milisekundách? Dobře. Většinou je to jakoby lidská reakce, každý ví, že třeba filmový snímek má 24 nebo v dnešní době 25 snímků za vteřinu, je to dáno vnímáním našeho
oka, což v podstatě odpovídá nějakým 40 milisekundám za vteřinu, co vnímá náš organismus, naše tělo, a kratší záblesky nejsme schopni vnímat. A v podstatě taková běžná na internetu odezva, například třeba ze serveru, co se znám a podobně, kolem 5-6 milisekund, které jsou umístěné v Praze. A v podstatě ta odezva je dána samozřejmě tím, jak rychle vy dokážete ten požadavek vyslat, který běží na druhou stranu, tam ho musí zpracovat nějaký systém, odpovědět a poslat vám ten signál zpátky. A dneska ty počítače už jsou poměrně rychlí, ale zásadní je doba transferu těch požadavků na jednu stranu a zase zpátky. A jak rychle se ten signál šíří? Šíří se rychlostí elektromagnetického záření, což je v podstatě rychlost světla. Je to 300 000 km za sekundu. Je to to nejrychlejší, co známe, a nic rychlejšího neexistuje. Ještě tady zmiňuji rychlost optického vlákna. Je to věc, kterou si spousta lidí neuvědomí, ale světlo nemá stále stejnou rychlost. Ve vákuu rychlost světla je, jak jsem říkal, těch 300 000 km za sekundu, v optickém vlákně je to 200 000 km za sekundu. Je tam světlo pomalejší, ztrácí třetinu své rychlosti. A je to dost rychlý? Je pro někoho nedostatečná rychlost světla? Tak se na to podívejme, jak to vypadá na naší zeměkouli. Naše zeměkoule má poloměr nějakých 6,5 tisíce kilometrů, rovníkový obvod 40 tisíc kilometrů. A pokud budete komunikovat například s Kapským městem, tak odezva v rychlosti po optickém vlákně vychází na 93 milisekund a je to pouze čas, který trvá světlu, aby dorazilo optickým vláknem z Prahy do Kapského města a zpátky. Pokud to budeme počítat přímo elektromagnetickým zářením, že by to šlo bezdrátem, dá se ta doba stáhnout na 62 milisekund. Obdobně jsem naznačil rychlosti do New Yorku a Sydney. Jestli někdo chce, může si to přepočítat. Z toho plyne, že samozřejmě s New Yorkem třeba nejsme schopni komunikovat rychleji než se zpožděním 40 milisekund. Rychleji prostě tu komunikaci neuděláte. Nebo uděláme? Co by se dalo udělat? Buď se přestěhujeme blíž, nebo do jiného vesmíru. Eventuálně ještě existuje jedna varianta, jak data dostat na tyto místa rychleji. Kdyby se nám provedlo provrtat zeměkouli, tak už to nebude tak daleko a ušetříme pár milisekund. Tak to je, co se týká odezev. A teď, co se týká vyšší rychlosti, tak já to nejradši ilustruji na silnicích, protože si to každý dokáže představit. Představte si, že máte jedno město, třeba Slaný Praha, a chcete ji nějakým způsobem spojit. A pokud budeme komunikovat bezdrátem, teď vynechám optický vlákna, kde se natáhne kabel, tak máme k dispozici různý pásma, k dispozici vlastně komunikace funguje od 400 MHz, dají se i nižší, co používali rádia, až nějaký 85 GHz nebo 85 000 MHz. To je obrovský široký rádiový spektrum a na různý frekvenci se dá vysílat. Je to v podstatě udělaná jakási extrémně široká silnice. Bohužel ke komunikaci se smí použít z nějakého takového širokého pásma takovýhle úzký prostory, který nám stát nějakým způsobem umožňuje používat přenosu dat. Ostatní část pásem není dovoleno užívat, buď z důvodu, že se používají pro komunikaci s družicema, nebo jsou na tom vojenské radary, civilní radary a podobné věci. A aby jsme do té zúžené silnice dostali co nejvíc dát, tak se na to používá v podstatě různé modulace, to znamená, jakým způsobem se ty data zahustí do toho úzkého pásma. Je to způsob, jak naskládat auta na silnici. Určitě víte, že když jedete na dálnici, máte dva pruhy. Ale když uděláte uzavírku, dají se tam nakreslit čtyři. A když budeme nějakým způsobem lépe auta skládat na sebe, třeba dáme přívěs a do toho přívěsu dáme tři auta, tak v jednotce času protlačíme více dát. A to jsou ty modulace, oni se označují potom číslem 4 k vám, 16 k vám, 64 k vám. Je to počet stavů, není to počet bitů, ale počet stavů, kolik ta modulace má v jeden okamžik. A třeba u té modulace 2048 k vám dokáže přenést v jednom okamžiku 11 bitů, to znamená 11 jedniček nebo 0. V různých kombinacích, proto je tam těch 2048 stavů.
Eventuálně další možnost, jak protlačit víc dat, je skládání signálů. Je to technologie MIMO, kde se signály dávají třeba různým způsobem kolmo na sebe a díky fázovému posunu v anténách se dají dopočítat, která co vysílá, možní nám to zvednout přenos dat. A proč o tom mluvím? Protože v LTE sítích, každý ví, že LTE je poměrně rychlej rozumný internet, se používá modulace pouze 64 kvám o šířce pásma 20 MHz. Jo, je jedno, jestli je to na frekvenci 3 GHz, 10 GHz, ale ta šířka pásma je, kolik si vezme ten vysílač. A očekávané 5G sítě používají modulaci 256 kvám o šířce pásma 20 až 40 MHz. Takže mají k dispozici více dát, pomocí MIMO dokáží třeba protlačit gigabit v jeden okamžik k jednomu přístroji a to je jakási eventuálně teoretická maximální kapacita. A když mi někdo říká, že budoucnost internetu je v 5G sítí, tak se mu trošku vždycky vysměju, neboť my v dnešní době na naší síti, a používají to i operátoři, používáme spoje, který umí modulace 2048 kvám, dokonce se experimentuje teď s modulacema 4096 a šířce pásma až 750 MHz. To znamená, jenom díky šířce pásma, když vezmu 47 se 750, tak je to 20x víc, to znamená 20x větší kapacita. Proto jsme schopni i po bezdrátu tlačit v dnešní době 10 gigabitů. Samozřejmě je to vykoupeno cenou těch spojů, které jdou do 100 tisíců. Tak, to je co se týká kapacit. A v čem je teda problém dosažení rychlého internetu? Brání nám tomu stát, že nám neumožní využít více pásma, protože máme prostě malý prostor, kde se dá vysílat. Přitom stát si, řekněme, v dnešní době řeší problematiku rychlého internetu, chtějí uvolnit šílený miliardy do výstavby sítí, ale přitom jednoduché řešení uvolnit více frekvencí, bylo by více kapacity, bylo by rychlejší internet. Eventuálně stát to omezuje ještě záležitostmi, jako jsou licence, které prodává pouze celorepublikově a neumí prodat licenci pro různá pásma, které by se hodily v místech, kde by to bylo potřeba. Bylo by to mnohem jednodušší, rychlejší, efektivnější řešení. Tak další věc, co omezuje, jsou frekvence, protože ne každá frekvence prochází správně vzduchem, šíří se v podstatě do všech směrů, jako ten balónek, jak jsem naznačoval, a čím je ta frekvence vyšší, tím se dá lépe směřovat, ale dá se zachytit vždycky v okolí, je to jenom otázka velikosti antén. To znamená, pokud tady máte nějaký mobilní telefon, Wi-Fi nebo jakýkoliv přenos a někdo bude mít dostatečně velkou anténu, tak váš přenos zachytí, ať bude kdekoliv, je to jenom o velikosti té antény, vy nedokážete ten signál vymazat. To je důvod, proč jsou obrovské radioteleskopy a z vesmíru po 13 miliard let šířící signál dokáží zachytit při nízké intenzitě. Všechno je to jenom otázka velikosti antén a citlivosti toho přístroje. A jaký je nebo rozdíl výhody optického připojení oproti tady tomu všem těm frekvencím přenosům a kapacitám? V podstatě optické připojení je, řekněme, další prostor, kudy se dají šířit data, akorát když vy vysíláte elektromagnetickým zářením do vzduchu, tak máte k dispozici jeden prostor. A ten jeden prostor se nachází v každém jednom vláknu. Ten signál z toho vlákna nikam neuteče, kromě začátku a konce. To znamená, vy když dáte k sobě 20 vláken, tak je to, jako byste měli 20 různých vzduchů, kde můžete vysílat, co chcete a nikdo vás ve vedlejším vlákně neslyší. Problém optiky je ty vlákna dovést do těch domů, aby to všechno fungovalo. Tak a ještě na závěr, než vám poděkuju za pozornost, má představa o tom, jakým způsobem se dá rozumně řešit. Tady jsem vám řekl, že navyšování výkonu není jenom o tom, aby byl lepší internet, rychlejší a prostě spolehlivější, ale spíše to o tom řešit kombinace těch prvků, umisťovat vysílače do míst, kde jsou potřeba, napojovat je kapacitnějšími spoji, spojovat je třeba optikou, aby jsme nebyli rušení tím přívodem a vysílalo se v daném místě podle těch potřeb, jak je. Tak to je asi můj pohled na věc. Děkuju za pozornost.